Petře, jede ty popraví. Pořád je vedle tebe. Hezky to podrž ve směru. Hlídej si stopu. Jeď pořád ve stopě. Pořád je vedle tebe. Popraví, už to máš volný. Kára vpravo. Jeď pořád ve stopě. Pravo volný. Pravačka obsazená. Hezky to podrž ve směru. Pravačka čistá. Kára vlevo. Vlevačka čistá. Jede ty popraví. Pořád je vedle tebe. Pravá čistá. Pravačka obsazená. Popraví, už to máš volný. Třetí pozice. Okej, Slavo, nesmíš opustit za žádnou cenu. Jede ti pole, vlevo volný. Mezera mezi tebou a Brunner. Před tebou je 0,8. Kolo prvního je 59,23. Čas kola auta před tebou je 58,93. Máš to za 59,42. Mezera mezi tebou a Brown. Za tebou je 1,2 sekundy. Dělal si to za 59,84. Třetí pozice, okej, Slavo, získáváš na Brunner. Rozdíl je 0,7. Čas kola byl 59,82. Levačka obsazená. Levá čistá. Dalšího.
15 minut do konce závodu. Druhá pozice. Máš to za 59,88. Tvoje tempo v sektorech 1 a 2 je dobrý. Třetí sektor je 0,9. Ve ztrátě. Levačka obsazená. Levačka čistá. Kára vlevo. Hlídej si stopu. Po levý už to máš volný. Jede ti po levý. Jeď pořád ve stopě. Vlevo volný. Okej, Slavo. A teď to drž. Jsi na prvním místě. Udělal si to za 59,80. Máš dobrou konzistenci, pokračuj tak. Rozdíl mezi tebou a Valbern. Za tebou je 2,9 sekund. A teď to udrž. Tuhle chvíli si nejrychlejší. Čas kola byl 59,26. Poslední kolo bylo 59,39.
10 minut do konce závodu. Udělal si to za 59,74. Máš úlohu závodu za sebou. Palivo je v pohodě. Rozdíl mezi tebou a Valpem za tebou se zvětšuje. Teď je 4,9 sekund. Čas kola byl 59,86. Spotřeboval si půlku paliva. Jsi nejrychlejší. Máš to za 59,79. Mezera mezi tebou a Valpem. Za tebou je 6,5.
5 minut do konce. Soustřeď se. Tohle můžem vyhrát. Palivo na 10 minut. Poslední kolo bylo 59,67. Chvíli si nejrychlejší. Máš to za 59,17. Tuhle chvíli si nejrychlejší. Udělal si to za 59,16.